Ahoj, co vás je Dr. Zec s dalším videem a tentokrát i s novou hrou, která se bude Hell Architect. No, nová hra, není to úplně tak, nová hra, my už jsme ji hráli v předběžném přístupu, respektive, on to nebyl předběžný přístup, to byl prolog, takový demo, v současnosti se tomu říká prolog, ne demo. A hráli jsme to, zkoušeli jsme to, je to takový mix nějakého Hemrting, Oxygen Not Included a podobných her z pohledu takového jako 2D pohledu, plošinovkového pohledu, kdy máte svoji, řekněme, nějakou jakoby kolonii, v tomto případě peklo, a staráte se o své hříšníky a musíte je mučit a vyžímat a tak dále. A stavit svoji, řekněme, kolonii, aby tak nějak jako skvétala, abyste mohli přijmout více a více hříšníků a vaše peklo bylo ještě větším a lepším a útulnějším. Má to hezký art, to musím jako hnedka na úvod tady tenhle ten krásný obrázek v menu, to je paráda. Hraje asi za nějakých 20 euro, já jsem ji teda obdržel zdarma na základě, jak jsem hrál ten prolog, tak mi poslali i klíč na plnou verzi. Prolog byl fajn, měl tam svý chyby, přišlo mi to taky jako lehce nedodělaný, nedoladěný. Občas zmatený, místy jsem jako neviděl, co je co, kde je kdo a tak dále, ale musím říct, že teďka jsem tu plnou verzi trošku jako očíhl, hrál jsem chvilku tutoriál a docela dost na tom jako zapracovali. Dost na tom zapracovali v rámci popisků tutoriálů, v rámci trošku změnili UI, a vypadá to celkově líp, jako myslím si, že je to, teď to opravdu vysvětluju jako dopodrobna všechno. Dřív některé věci jako byly taky lehce jako vypuštěný. Dáme si scénář. Prolog jsme hráli. Prolog byl stejně jako předtím, takže postavit sochu Belzebubovi. Ale my si dáme tady problém se světly, tady je několik scénářů. Co tady máme vůbec za herní módy? Máme tady prolog, máme tady ten problém se světly, což jsou scénáře nějaký, tematický. A máte tady sandbox. Tutoriál je relativně obsáhlej, docela dost. Základ pokročilej a nebo střední a pokročilej. Jediné, co bych vytkl tutoriálu, je, že vlastně je to takový ten kecací tutoriál, což není špatný, to je dobrý, že mají to všechno namluvený, což je jako úctyhodný, teda musím říct, to je fakt super. Kdy tutoriál probíhá tak, že on vám ten průvodce vysvětluje věci, Frank se jmenuje, on vám vysvětluje věci a pak až je děláte. Jo, takže on vám vysvětlí 1, 2, 3, 4, 5 věcí a pak je musíte všechny udělat. Ale už se nemůžete vrátit k tomu, jak on to vysvětloval, jak se to dělá. Takže by bylo dobré, kdyby vysvětlil jednu věc, vy jste ji mohli udělat, druhou věc, udělat třetí věc, udělat a jo a takhle. To je jediná výtka, jinak je to dobře udělaný. Co dál? Nastavení tady není žádný zázrak. Super v rámci Audi je, že můžete nastavit jednotlivý věci. Hlavní hlasitost, hudbu, máte tady zvuky, dialogy a mučení. Všechno můžete extra nastavit, což je paráda, to se taky jen tak nevidí. Jazyk bohužel čeština není, spousta jazyků to je čeština, ne? Polština. Můžete vypnout nahotu, krev. Ale my si necháme krev a nahotu vypínat nebudeme. Tak i tak asi v pohodě dáme scénář, problém se světly, 3 obtížnosti, nebe peklo a ještě větší peklo, což ovlivňuje množství surovin, které těžíte. Každý ten hříšník má nějaké své potřeby a ta obtížnost ovlivňuje, jak rychle mu klesají ty potřeby, nebo jak rychle je musí doplňovat, jak často je musí doplňovat. A pak je tady nějaký začátečnický modifikátor pro nový hříšníky, či co. Začíná, tady trvá deal, tady je standardní, nebo nemá žádnou změnu a tady je kratší. OK, dáme si normálně peklo, si dáme obtížnost pekla. Loading, tady máme, vpravo nahoře máme xenomorfa. Svatý grál tam vidím, sarkofág nějaký mimozemšťaný, vlevo máme tyrannosaura, rexe, nějakou zbraň mimozemskou. Zajímavé. Tak, naše peklíčko, tady zůstaneme, problém se světly máme. A máme 4 hříšníky, další hříšník nám přijde za 10 minut.
I guess I need to find you something to do. Hej, začátečníku, jsi tady ještě furt? Patříš ti asi najít něco, co bys mohl dělat. I'm sorry, I don't have time to watch you suffer all day. But I have a meeting. Something big is happening. Prvně, ale nemám čas, abych tě tady pozoroval, jak celý den trpíš. Mám nějakou schůzku. Něco velkého se děje. That doesn't concern a peon like you. Well, don't just sit there slacking. Build something. Start simple and we'll see how you do. No, ale to se netýká takovýho otroka, jako jsi ty. Tak přestaň tady sedět a flákat se a dělej něco. Začni jednoduše a uvidíme, jak si povedeš. Hello, little worm. Have you seen Frank? Where is that idiot? Frank! Zdravím, malý červ. Viděl jsi Franka? Kde je ten idiot? Franko! Yes, my dark mistress. Kuní ksicht? Ano, má temná paní. Do I need to send an imp with an engraved invitation? Ten svět je super. Lucifer is waiting. Musím poslat impa s vyritou pozvánkou. Pohni svým ocasem a dostaň se a pohni na tu schůzku Lucifer čeká. No, samozřejmě, má zlá paní. Odcházím okamžitě. Dobře, jdu pryč. Nemůžu říct, kdy se vrátím, jdu zpátky, protože ty jednání s Luciferem trvají věčně. But while I'm gone, get those lights fixed. It's messing up the sinners and driving me crazy. Ale zatímco jsem pryč, tak oprav ta světla. Blbne to z hříšníky a mě to dovádí k šílenství. When I get back here, you better have accomplished something. Bye for now. Než se vrátím, doufám, že budeš mít něco hotovýho. Tak zatím, páčko. No worries, master. It happens. Just turn off and on again. Žádný strachy, pane, to se stává, jen to prostě vypněte a zapněte. I mean, prostě torches and build new ones. Prostě sundejte pochodně a postavte nový. So close to the sinner's beds. Just saying. Možná tentokrát ne tak blízko postelí hříšníků, co? To make up for it, maybe build them something nice. That should make them feel a little better, if you care about that kind of thing. No, abys jim to vynahradil, možná postav něco hezčího. Díky tomu se měli cítit o něco lépe, teda jestli ti na takových věcech záleží. OK, tak máme tady úkol. Vlevo máme úkol rozložit ty pochodně. Tak, já jsem upřímně nestrávil v tutoriálu příliš dlouho, takže některé věci jako úplně ještě neovládám. Basic, budeme potřebovat žebřík určitě. Já nemám hlínu, co? Já musím těžit. OK. Tak pojďme těžit. Tady vytěžíme. Ne, Dečko, takhle. A ty pojď sem. Tak, vytěžíme. Tak, my tady máme naše hříšníky. Tohle je kozata Willow. tady produkuje maso a na to já budu muset postavit, ale to, ono už mi to nevede za ručičku, to je docela hnus. Tady třeba vylepšili tohle z toho, tady jídlo, že tady vyloženě vidíte ten produkční řetězec. Už máme jednoduchý, tady úplně ten základní, ten smelly gloop, to jídlo. A víte, že potřebujete tři typy budov. Potřebujete produkční budovu, výrobní budovu a poskytovací budovu. Takže to tady krásně úplně jako zpřehlednili i celou to UI, trošku mi přijde, že vyladili, nevím. Flash farm máme, cauldron nemáme, takže cauldron my postavíme. Postavíme, tady budeme mít jídlo takhle, tak. Tady postavíme cauldron, já to mám možná moc potichu, jo. Options, main volume, zvedneme trošku, ale dialogy krapec stáhneme, tak. Dobrá, to by mohlo být dobrý. Tak, teď můžeme určitě postavit žebřík. Basic, tak. Potřebujeme jeden žebřík a potřebujeme druhý žebřík, aby oni mohli vylézt a rozložit ty pochodně. Já můžu postavit nějaký lepší ty decoration. Torch. Chandelier. To zatím nemusím. Co potřebuješ? Co to je? To nevím, co to je. Basic, postav mi tohle a tohle, děkuju.
Tak, a ty jsi tam nahoře, proč? No a pojďte mi zase kutat asi dál. Tady mi vykutejte tohle z toho. Jo, a tohle z toho rozložíme teda. Deconstruct, tak. Jo, tohle potřebuje lidi přiřadit. Jo, já myslím, že to dělá ona, tak. Tohle to je jako v podstatě výrobní stanice. A jakož to výrobní stanice potřebujete přiřadit. Tohle taky upravili, celý tohle z tu kartu. Nemusíte to posouvat, což je škoda. To vždycky mám rád, když můžete v hrách tyhle ty věci posouvat. A to je jedno. Upravili celou tuhle kartu, vy můžete tu budovu vypnout, zapnout. Můžete přiřadit hříšníka, buď to vyloženě někoho vzít a přetáhnout ho na tu budovu, takže si vyberete někoho, nebo tady kliknout plus a on tam přijde někdo, kdo je nejblíž. Je tady... Teďka konečně mají trošku upravený to cycle a seconds, že dřív to byl takový matoucí, co je cyklus a co je, jo, jako co to znamená. Tak cyklus je ta produkce v podstatě, to znamená, kdy se něco vyrobí, kdy se tam něco vyprodukuje. Takže každých 20, nevím proč lpějí na tom cyklu, proč, jo, jakože k čemu to tam je, je to zbytečně komplikované, to je jedno. Za 20 vteřin proběhne cyklus znamená, že se vyprodukuje jídlo. Na jídlo potřebujeme 4 kousky masa a budeme mít 10 kousků toho smelly gloop. Takže za 20 vteřin to vznikne. Proč tam motají do toho cyklus, nevím, proč to nechali prostě 20 sekund, nebo production, nebo něco, prostě jednoduše. Oni to pak ještě tady motají, koukám, že máte základní množství je 10 kousků za cyklus, no, a ono se to může může to být ovlivněno skill bonusem. Skill bonus je tady tohle 100, to nevím, jestli někdo z našich má, kde to je ta population, to je tohle, ne, to bylo cooking, jo. Když má někdo větší cooking, třeba tady Harry, kde máme Harry, ty jsi Harry? Jo, ono to můžeme udělat taky takhle. Takhle? To byla Harry. A škoda, že to ne... No, že ne, takhle. To je Harry, můžeme udělat takhle, vzít, čapnout a dát jí přímo do toho. A ona tam půjde. Proč to přes? OK, tak to je... nevím, proč jdou přes to, ale budíš. Nejde tam? Ona tam nejde. Je to Harry? Je to Harry. Tak pojď sem. Už tam nejde. A teď tam bylo plusko. Tak, ono to musí být takhle. OK, musí tam objevit to plusko. OK. Chápu. Dobrá, tak co máme za další problém? Postav nové pochodně. OK. A postav něco hezkého pro své hříšníky. Takže tyhle ty lepky. Dobrá, můžeme postavit Z. Jo, tady je spousta mučících přístrojů. Na to se těším. Je tady zubař. Zubař. To není se nám dále. Dekorace School Pile, tohle máme postavit. Na to potřebujeme Suffering a to je tady taková special měna. Suffering je utrpení. Utrpení získáváte mučením těch jednotlivých hříšníků. Jo. Už se do toho zase začínám trošku dostávat. My potřebujeme jídlo. Co jídlo? My potřebujeme pití. Na pití potřebujeme latrínu. Víte, tady máte zase ten řetězec, jo, na špinavou vodu potřebujeme latrínu, oni se tam vykakají, z toho se vymáčku, to se pak přenese do water squeezer, tam z toho hovínka vymačkají veškerou kapalinu, tekutinu, vodu, prostě špinavou a pak to pijou z tady toho kyblíku. Jo, takže my potřebujeme záchod postavit, to budeme stavět asi, kde to budeme stavět? Abych to stavěl tady, tyjo, abych jim posunul to bydlení někam do háje, a nebo to můžeme postavit tady, tady je jídlo, tam bude ten. Tady to bych to postavil. A nebo to může mít. Nebo budeme stavit druhý patro už? Ale zase, aby jedli ve druhém patře, to ne, to bydlení spíš někam dám do háje. Hele, počkej, tak dekonstruktní mi ten žebřík, ten tady nechci. To za prvý. Za druhý máme postavit nový louče. Tak my můžeme postavit takhle, jako, jo, on je chtěl postavit mimo. Já nemůžu tady postavit. Ale to je jenom kvůli... To je jenom kvůli tomu, že tam je ta budova výrobní. Tak, to postavíme tady. Tady postavíme drinking, to, záchod, na ten potřebujou jít. Oni mají ty potřeby, že jo, když to tady chňapneme, tak vidíte tady tohle z toho. Příčetnost, tady mají hlad, tady mají žízeň, tady se jim chce spát, tady jim chce na záchod. Některé tyhle věci, jako třeba záchod, můžete právě jakoby
zrychlujete pomocí toho mučení, což je třeba Iron Maiden. Tady můžeme někoho přiřadit a pak ještě tam dostaneme special bonus, když má ten trait. A ono jim to výrazně snižuje třeba ten tu potřebu na záchod. Jo, takže tahle tady to píšou. Tahle struktura naplňuje hříšníkův močový měchýř. Tím pádem on chce jít rychlejc na záchod, tím pádem vyprodukuje více vody. Jo? Takže tady to mučení je potřeba, abyste měli další suroviny. Tak, já postavím jídlo, tohle sto, boom. Tak. Můžu to dekonstruknout, třeba, nebo teda přesunout se tohle sto. Nightmare, this building is one nightmare for production. Oh, jeden nightmare pro produkci, co to je? Jsou nějaké možná nové věci, některý rest, paperbox. Já to můžu posunout, počkej, postavíme tady základ, postavíme tady tohle sto a postavíme tady takhle druhý patro. Tak a budou spát ve druhém patře, tohle sto vytěžíme. A tady postavíme, škoda, že to nezůstává, to mě trošku teďka začíná vadit, že to menu nezůstává na tom stejným, na té stejné záložce. Jo, když to zavřu, boom. A otevřu zpátky, tak jsem zase na záložce. Že tam nezůstává ta záložka, která tam byla. Tady nám roste maso z hlíny, tam doplňujeme hlínu. Tady nám roste maso, každých 30 sekund nám vyrostou dva kousky masa. Tady máme suroviny mimochodem, máme 40 smelly glup a počkej, my potřebujeme spíš ingredience. Tak, ingredience, two meats. Tohle upřímně by potřebovalo ještě předělat. Tohle mi přijde trošku jako nesmyslný mít rolovací takhle, nebo jo, když chci vidět kolik, jo, mít to permanentně otevřený, tak to musím mít. To jako nelíbí se mi to, když to musí být takhle permanentně otevřený. A možná je to v pohodě, já nevím. To je to o zvyku asi. Dobrá, tady mi těžíte, takže to je super. Pojďte těžit dál sem. A tady vám přesuneme pak ty latríny. My můžeme zvednout suffering. Stavíme nový louče, ale chceme... Ty pochodně furt dělají nějaký problém, tyjo. Build new torches. Notifications, no meat, cauldron, no to já vím, to je v pohodě, my máme spousta surovin. Co když já postavím tady basics, tohle sto. Tady chci udělat větší ten. Uděláme to takhle. Můžu postavit rovnou přes to, tohle sto? Ano, oni to rovnou natěžejí, to je super. Takže takhle. A jo, tohle, kdyby to zůstávalo furt na té stejné záložce, tak je to mnohem jednodušší. By bylo super. Dobrá, necháme to tak. Zrychleme to. Dobrá, tohle sto, piť rest. Tohle přesuneme semhle. Tohle sto zbouráme. Notification. No meat. No to já vím, to já nepotřebuji mít. Máme jídla dost. Nemáme vodu, ale tohle to... Můžu to zbourat? Můžu to dekonstruknout takhle. Tak, výborně. A my tam potřebujeme postavit... Potřebujeme dát nějakého hříšníka určitě do toho. A my tam pošleme hříšníka, který má tuhle vlastnost, tu blood, ten blood trait. A to zjistíme tady population tab. Nebo population přes tabulátor. Máme blood trait? Ano, máme, dokonce třikrát, takže tam můžeme poslat třeba někoho, ten má nějaký potřeby, ten má potřebu jít na záchod a to tam už, to už máme, to je možný tam. Co má modifikátory? Dreadful scenery, illumination aura, ok, plus jedna for building and digging. Illumination aura, to se dostává ze světla, že jo? Takže jestli to chápu dobře, tak když má světlo blízko mučících budov, tak minus 20% utrpení z toho mučení.
Za to, když má světlo, tak má plus jedna ke stavení a ke kopání. Zajímavé. Dobrá, tak třeba kohokoliv kromě Matthewa. Tak třeba tam dáme Willow. Willow by tam mohla jít. Chňapneme plus, tak budeš trpět. Dobrá, smelly gloop. Jo. Tam, vítám, masakrujou. Myslím, že co to je Zetko? Zetkem máme Illumination Auru tady. To jsem tady postavil samozřejmě blbě. Takže tohle musíme taky dekonstruktnout. Ne, YZ. Tak tohle se dekonstruktneme a postavíme to. Kde to máme? Decorations tady. Torch. Tady by to mohlo stačit asi. Tady to postavíme tak. On se tam nemá jak dostat, jasně. Takže tam postavíme žebřík. Basics. Žebřík. Tak. Už se tam máš jak dostat. Dobrá. Ano, nemáme maso. Chápu, vím. Ty budovy se dají taky upgradeovat. Tady máme upgrade. Upgrade, když na to kliknete, tak... Nebo když na to najdete myši, tak uvidíte, co vlastně na to potřebujete. Nějaký ty klasický suroviny plus suffering, plus utrpení. To už teďka máme 50, můžeme si to dovolit. Jo, a uvidíte, dokonce se vám zvýrazní i, že se změní cyklus. To je super tohle. To je paráda. Jednak se tady změní obrázek toho. A jednak se tady změní cyklus, jo, o 5 vteřin se zkrátí. A jednak jsou menší náklady na tu hlínu. Tak, výborně. To tady máme, teda, počkej, postavený takhle. Jo, počkej, ne, to nedávalo světlo, to dává tohle. A to je ta dekorace. Dreadful scenery. Okay. Všichni, tak to tam můžeme postavit. Decorations. 150 suffering potřebuji, jo. No a jak je ten filtr na to světlo? Tečko. Tak, tečko je světlo. OK, tečko je tady, jo. Já jsem si říkal, proč tyhle ty nedávají světlo. Proč? Proč se to vypíná, zapíná? Proč to blbne? Tak a Willow nám tady udělala potřebu, máme plus 10 exkrementů, což je tady surovina a my můžeme tohle to dekonstruktnout, jsem chtěl, proč to není dekonstruktní, nevím, a postavíme napití water squeezer, který z exkrementů dělá špinavou vodu, tak to dáme rovnou sem, za 7 minut nám přijde novej hříšník. Tak, tady jsme to tak nějak jako vytěžili, ještě to tady udělejte takhle pořádně. Tak. Výborně. Můžeme postavit asi další mučící přístroj, to by taky asi nebylo marný, že jo. Tady bych mohl postavit teda rovnou tohle sto. Tak. A můžeme tady postavit ten mučící přístroj. Iron Maiden můžeme postavit. Nebo koupel králů. Boiling Waits, Fire Blood. Máme klaustrofobii trait. Rak je taky na blood. Rak můžeme postavit. Ale postavíme Iron Maiden, protože to nevyžaduje žádný suffering. Ty ostatní vyžadují suffering. Tady potřebujeme člověka mimochodem, aby tady pracoval. Skill bonus je... Takže tady nepíšou, skill bonus je tohle, máme u někoho vyloženě úplně Willow to má na, hele Willow, ale Willow mučíme, no tak to dáme někomu, všichni ostatní to mají na dvojce, tak je to jedno, hele, tak to tady takhle přiřadíme, někdo přijde, Katarína přijde, tak výborně. Tady můžeme budovat zatím další, kde to je, basics, platformy, takhle. Třeba. A tady tohle můžeme těžit zatím, tak aby to tady byl. Tady postavíme. Louč třeba. A to skulpáje, na to potřebujeme 150, že jo? Suffering, takže to přijde.
uvidíme. Nevím, proč jde nahoru. Tak, už jde nahoru. Tak, máme vodu, máme 30 špinavý vody. Výborně. Vy můžete mít i čistou vodu, když se tady koukneme, tak tady je čistá voda. Čistá voda, na to potřebujeme latrínu, water squeezer, ale mezi tím ještě water purifier, jenže to stojí 200 utrpení. Ještě utrpení nemáme, a pak potřebujeme ještě. Ano, taky si myslím, že ty pochodně nebyly problémy, to je ještě horší, ano, ano. U ohnivých koulí Asmodea. Koukněte se, kde je zpátky. To je pan Frank. Já se vytratím ze schůzky, abych se podíval, jak to jde, a ono to nejde vůbec. Vůbec nejsem překvapen. Vrať se do práce, otroku. Lucifer has issued a suffering matters mandate. Zatímco ve světě řádí pandemie, hříšníci jsou, spousta hříšníků je na cestě, a Lucifer vydal mandát utrpení, na utrpení záleží. We need more sinners and more suffering ASAP. And without torture devices, we ain't gonna make it. Ano, potřebujeme více hříšníků a více utrpení, a to okamžitě a bez nových těch mučících přístrojů to nezvládneme. Here's my access card. Go wild and build something nice. I gotta get back to the meeting and fix those damn lights. Tady máš moji přístupovou kartu a pořádně se rozšoupni a postav něco hezkýho. Musím se vrátit zpátky na schůzku a oprav ty zatracený světla. No, don't worry, my liege. We'll work this out somehow. We'll ramp up the suffering and everything will be fine. Nebojte se, můj pane, všechno dáme do pořádku nějak a navýšíme produkci utrpení a všechno bude v pořádku. Usually to do high level buildings, you have to do research. Ano, musíme udělat výzkum, abychom dělali nějaký vyšší úrovně budovy na vyšší úrovni. Ale s kartou pana Franka to můžeme přeskočit. Ano, postav, co je potřeba, a já jdu hledat pomoc kvůli těm světlům. OK, takže, co máme postavit? Skulpaj, to stále nemám, ale už budu moc mít. Skulpaj, boom, někam to postavíme. Tudup, tudup. Počkej, tohle jsou dekonstruktní a postavíme to třeba tady místo tohohle. Nebo to můžeme postavit tady, tady si to vejde docela, co? Ideálně. A tady ten postavit ten purifier, dejte to všechno to, vedle sebe. Dobrá, tady to postavte. Šup, někdo to tady zbořte. Ano, děkuji. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak, postavte to tady. Implement new directive suffering matters. 300 suffering musím získat, mám 22. A postav hlasitou hudbu a postav pec. To jsou asi mučící stroje. Takže, hlasitá hudba. A pec. Ano, to je 200 suffering a 200 suffering. A shite. OK. Zubař, ten je nejlepší. Mrazák. Tartarus Taint Slapper. Tartarus. Počkej, to není, já si myslím, že koukujete ten YouTube kanál. Že jako sledujte videa Tartaruska. Ne, to není. OK, dobrá. Tak. Těžíme, těžíme. Za 20 vteřin bude novej hříšník. To je paráda. Máme jídlo, jídlo máme, asi budeme muset postavit novej ten meat Syrite, pač ten je potřeba, tak já rozhodně tady udělám tohle 100, X Basics, tady uděláme tohle. Tady uděláme tohle a tady postavíme novej ten šmejt. Vodu máme, maso je produkce masa je malá, takže to je, ale toho jídla nemáme zase tak málo, že jo. Oni se jim chce hlavně na záchod, možná postavíme nový. On se jim jako chce, ale nechce úplně. Když teďka vypadá, že všichni najednou budou chtít na záchod. Tady novej Henley, novej Blood Trade. Jeho hřích byl, to je chtíč? Asi chtíč. Co to tam psalo?
Hříšníci mají různé potřeby, tenhle ten je nejdivnější. Hříšníci vyprazňují svůj měchýř o 50% rychleji než ostatní. OK. OK. Radši nepřemýšlet nad tím. Tak, jídlo, production, flash farm. Ano, potřebujeme farmu na maso. Postavíme jednu zatím, asi bylo by dobrý. Tak, suffering musíme navýšit. Tady nikoho nemáme v tomhle tom, že jak tam někoho pošleme, Matthew tam půjde. A možná bychom mohli postavit další, že jo, tady tohle tu mušící srandu, tady, tak. Nebo ne, tady to ne, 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 tady to ne, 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 zruš to, počkej, jak to zruším. Jak to zruším, dá se to zrušit? Cancel. Tak, ok, výborně. Postavíme to tady vedle. Ano, tady, tady postavím tu čističku. Tak, další tam budete. Tak, výborně. Třeba je napít. Ano. Třeba je napít. Ale jak se můžeš jít napít, ne? Nebo nemůžeš se jít napít? My nemáme pití, máme vodu, špinavou vodu. Dirty water máme, tak se běž napít, ne? Jde se napít? Šlemej sem. Oni možná se tam nevlezou. To tam okupuješ, mate. Jo, oni se tam nevlezou. Všichni. OK, my potřebujeme asi další bucket nebo něco. Budeme potřebovat víc tohohle z toho. Ojojoj, my toho budeme potřebovat rozhodně víc. To znamená, co jak to uděláme? To musíme postavit asi další sérii těch budov, že jo? Další záchod. Další, jasně, OK, uděláme to takhle. Drink. Latrína. Jasně. Squeezer. Co nemám? Uhlí. Uhlí nemám. Ojojoj, bucket. Děláme tady. Můžu udělat pod tím? No jasně, děláme pod tím. Výborně, uhlí nemáme. Ojojoj. A postavíme tady platformy, ať se nám zvedne to patro. Tak, paráda. To by mi takhle asi na začátek stačilo. Máme novou latrínu, tam se můžou jít. Příčetnost. Jo, oni nemají kde spát. Počkej. Vybere to někoho? Nebo mi všichni zhebnou. Kdo nejvíc magoří? Eve? A kde je Eve? To je na záchodě. OK, ta by se měla zpamatovat teďka. Trošku. Jo, dobrý. Sanity je nahoře. A ta si jde lehnout. Ano, výborně. Takže tam je Eve. OK, paráda. To by mělo fungovat. Nevím, proč je to furt rudý, ta lepka. Jo, protože to klesá. Jo, ono to klesá. Proč to klesá? Proč to u ní klesá? Proč u ní sanity klesá? Už stoupá. Se. Dobrý, asi v pohodě. Hele, to vyřešíme v příští epizodě. Já vám pro dnešek moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali. Hell Architect. Je to zajímavá hra, je to vtipný tím prostředím a tím zasazením. To je rozhodně zajímavý, to se mi líbí. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.